Tak jo, ahoj, já jsem tady zase s váma a počkat, nazdar, jsem ustříhaný. Tady mám zásilku, která mi přišla, doufám, že je to vidět, je to volant, počkat, to líp vidíte. Vidíte? Vidíte. Tak, je to volant a opravdu se přiznám k tomu, že není nový z bazaru, protože jsem chtěl stejný, jako má Trackman, protože ty nový se mi moc nelíbí, já se s dovolením napiju. Protože ty nový se mi moc nelíbí. A opravdu to nebylo podle mě špatný. Řeknu vám, že stála 400 plus nějaký ty poštovní, takže já si vzal nůž. A já jsem se škrábal, takže se ani neskoušte. Já jsem se škrábal jména, kdo jsem a kdo to odesílal, takže doufám, že to nebude moc vidět. A jestli si vzpomínáte na můj bývalý unboxing, tak určitě víte, jaká to bude katastrofa. Takže toto video natáčím jako for fun. A samozřejmě, že už katastrofa započala, že mi to nejde dolů. To vůbec kam to nepatří. Dobře. No, koš. Tak, koš. Takže, typuju, že se to otvírá určitě. Počkat, co to zkusíte z nože. Třeba to bude. Že by. Kolik vidíte? Tak. No, trochu to jde, ale jakože by to byl nějaký zázrak, který se nemůžu. Tak. Tady to ještě. To jsou strašný zvuky, já neslyším zvuky izolačky. Když někdy občas vadí. Nebo prostě ty lepící pásky. Jsem zvyklý, jde, si to můžu obal. Aha. Fuj. Tak. Už zase. To je geniálně přilepené. Tak. Teď už to asi bude. Ano. Takže ještě tato část. Ano, strhávám, co mi přijde pod ruku, protože jsem zlej a nemám rád papíry. Ne, samozřejmě si dělám strandu, akorát to prostě nějak extra nejde. Já už mám holc unboxingem a svoje zkušenosti. A já vůbec jsem si ostříhal nechty. Tak, ještě tady to zkusíme. Nejde? Tak, to zkusíme jinak. To zkusíme takhle, ano, už. To je teda dokonale zalepení. Tak, ještě jeden. Jo. Tak. A koukám, že ono tady těch lepících pásek je opravdu hodně. Takže než se dostaneme dovnitř, tak vám tam asi pustím pomalu nějakou hudbu. Tak ještě něco. Tohle. Dobrý, takže už jsme se technicky za to mohli podívat dovnitř. Tak. Tak, tam teda. Tam. Kruci. Jo, aha, mne tady ještě zlepa. Jsem to přehlý potvoro. Pojď. Aha, tak jinak. Tak s tebou půjdem pozlím. Ty seš ale zlobivá i zlepa. Ani dolů se ti nechce, ani se Jelinkovi tady neuhneš. Se omlouvám, jestli jsou mi vidět třeba kousky těla nebo tak něco. I když ruce mi asi vidíte, to je logický, ale se bojím spíš třeba o nohy nebo o hlavu. Tu jsem tady zrovna moc ukazovat nechtěl, hlavně kvůli tomu, že jsem ostříhaný, abyste si o mě nemysleli, jak to teď vypadám. Tak, už by to mělo jít, ano. Tak se podíváme, jak nám to hezky zabalil. Vida, máme tu hezké noviny. Aspoň nějaký čtivo na záchod. Tak co pak tady máme hezkýho? Hejdu 1000, jubileum a první gól. Super. Nějaký čtivo na záchod. Tak to taky nepotřebuju. To taky nepotřebuju. Pálím to mluvím. No aspoň mám co pálit. Dochází mi koš. Tak. Vypadá, že jsou hezky zachovalý.
Nevidím na tom sebe menší škrám, že trakme to má v horším stavu. Jo, tady máme krásnou přípojku. Tady máme krásný pedály. A krásná značka Logitech. Tak, samotný volantu. Uděláme volant. A vypadá, že je v celkem dobrém stavu. Opravdu nevidím nic špatného, já vám ukážu takhle. Vlastně, jestli vidíte, tak samý tlačítka, hromada tlačítek. A tady máme takový ty přilepovací mini hajzlíky. Vlastně, tady takhle je přilepovač, tady taky a tady taky, ten nějak blbne. Ale to je trackmanový, tak. A tady to nějak, tady nic není. A tady to by mělo i takhle vytahovat. Jo. A tady se pak připojuje část s pedálama. Já koukám, jestli to bude fungovat videa. Myslím, že to bude dostat i CDčko. To trackman nemá. Windows XP. To si možná pak nainstaluju. Tak. To znamená, jo, ještě ten nůž. To znamená, že vlastně máme krásně prázdnou krabici, kterou teď hezky zavřem. A vlastně hned za tohleto video přidám first feeling. Ale nevím teď, jak to budu dělat. Jestli natočím sebe, jak hru, nebo jestli natočím vlastně přímo tu hru. Možná já natočím obojí. Já vím, že mi to 100% nepůjde. Tak, jo, prostě celkem slušně vypadá ten volant. Mně se moc líbil, proto jsem si ho koupil. A dobře, to je asi všechno. Já bych řekl, že teď se vrhne na to. Já jsem tady. Bohužel jsem přišel na to, že tohle svoji ksicht musím ukázat. Tak to je jedno, takže se do toho vrhne. Tady máme přímo ten volant, takže já ho tam nějak přichlítnu. Hezky, tak tyhle ty držej. S touhletou má problémy i trackman, i když se to občas bojí přiznat. Tak si něco uděláme, třeba to bude. Ale jo, drží to, ani se to moc nehejbe. Tak, tady máme kabílek USB, ten se zapojí do To by si pan geniální nesměl zapomenout notebook, hned jsem tady. Tadá! Víte, já jsem strašný skleróza. A největší skleróza jsem na všechno možný, co dneska potřebuji nejvíc. Doufám, že mě furt vidíte, respektive I hope. Tak, to bude zajímavý. No, maybe. Tak. Tady to. Jsou mluvám za takový tichý části, ale já opravdu nevím, co by třeba kecel u zapojování kabelů, kromě toho, že zapojujeme kabel. Tak, klávesnice, repráky, mikráky, ne mikrák. Tak, a ten volant, ten asi zapojím takhle horem. Mně přijde jako mnohem lepší nápad, než to nějak obvádět okolo stolu. Tak. Jo, pedály. Velice se vám omlouvám. Naše krásné pedály. Tak. To je všechno tak skvěle zauzlovaný. Ale naštěstí to relativně za to jde. Tak. Už se asi mezi tím pomalu zapnu kompa. A jo, tohle to tam budu muset připojit, ale už se to nechce odchlípávat. Tak to zkusíme jak takhle. Aha, přesně opačně. Dobrý, takže takhle to snad půjde, já už si zapnu počítač, snad nebude moc vyvádět. Dobrý, tak. Kam si dám pedály? Na dos? Snad tam půjdou. Se trochu přirazím s tou židlí. Snad mě furt vidíte aspoň hlavu. Tak a jo. A komputer. Vidíte mě? Vidíte mě. Z profilu vypadám hrozně, ano, já vím. Tak, tady mám naši hezkou stránku 155 odběratelů. Full 155, to je v pohodě. Tak. A instaluje nějaký ovladače. Asi už jsou nainstalovaný. I hope. Tak, spustíme si, já stíším zvuky, to moc neřve. Spustíme si flatouty. Dvojky, myslím. Tak, já si teda napiju. Jo, dobrý. Uj. Tak, já se napiju, snad to stihnu.
takhle asi hraju. Normálně dělám ještě tohle. Mě nevidíte. Takže mám takový hezký sklápěcí křeslo. Kruci, no, co je dneska s tím kejcháním? Jsou nějaké nachcípané asi A options, to dělali trackman, game options, ne. Controller options, a já nechci keyboard, já chci Logitech Racing. Tak. Zkusíme to, já mám asi ty zvuky přece jen. Slyšíš jde? Jo, slyšíte. Tak, zkusíme si single player a já zkusím Derby R. Tak, jo. Tak dejme tomu, zkusíme to. Tady nebudeme. Blastra, moje oblíbené autíčko, tak. Já si musím vzpomenout, co je co. Počkej, to se nějak startovalo. Hezky, vzpomněl jsem si desítka. To je senzační ovládání. Jo, tak já si myslím, že tohle mě bude bavit. To nejde. Tak se asi spouští nitro. Jo, tady tím, osmičkou. Tak teď nevím, komu jsem ubral víc, ale řekl bych, že sám sobě. Tak, jeď, reset. Tady, tak. Dobrý, ještě si pamatuju některé ty klávesy od trackmana. Tak. Dobrý. Špatný. Mě bude možná chvíli trvat, než se do toho volantu nějak dostanu. Ale zatím funguje skvěle. Tak, super, to jsme jen dali. Ano, zdůrazňuje slovíčko jí. Musím to vybrat. Tak, co bychom měli? Jezdíš pomalu. Dobrý, takže to jsme vyřídili. Půjde tu potvoru a au. Kruci nám, proč mají ty lidi bez lozvyku chodit sem vždycky. Tak já se velice omlouvám, ale bohužel mám sestru a se sestrou jsou jenom potíže. A jedině tak napadlo, že já vlastně nebudu muset vůbec instalovat asi tady ten gaming software. Ale můžu se podívat aspoň, co na tom je. Tak se do toho vrátíme. Escape. Ježišmarja, tady jsem to skončil. Jsem tady letěl nějaký tento nonsárně. Hezký. A já bych chtěl jet. Restart. Dobrý. Restart by mě stal moc. Ty, ale ty mě vyřídí. Na pátém místě to se tam nechci. Tohle, tebe si vrátku. No tak, ty nemáš žádný život, ty za chvíli exploduješ bez mého přičinění, to pak není fér. Dobrý. No nic, tak se viděli jednu hru s novým volantem a já zase natočím asi nějaký flirtout s tímhletím. Na jakém se místě. Na druhém, to jde. Druhý místo, ale jo, no. Tak. Já doufám, že se vám to video líbilo. Takhle se gaminguje na gamingovacím volantu. Tady mám tu krabici. Nemám, nedošel na ní ušima. Tady mám tu krabici od něj. Jo, fakt super, hraje se s ním skvěle. Můžu jedině doporučit, jmenuje se, kde je předek? Logitech Formula Vibration Feedback Wheel. To si zkuste najít. A má, co bych řekl, nemá řazení, má jen dva pedály. A volant s několika tlačítkama má, co všechno má. Tak. 1, 2, 3, 4.
Se velice omlouvám, ale tohle stříhat nebudu. Ať vidíte, jaký mám trable, když někdy natáčím. 1, 2, 3, 4... Budu asi 5, 6, protože tady je... Jo, 5, 6, tady jsou vlastně zadní tlačítka dvě. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, plus asi pedály, takže... No, 16 tlačítek teda tady. Z toho tady, co vím, tak zadní tady to pravý je reset, to je automaticky ve flatoutech dvojice, osmička je nitro a zbytek neumím, takže to si zkuste najít, když tak mi můžete říct, mě by to docela zajímalo. A já jsem opravdu teďko rád, že se vlastně, protože to technicky toto mělo jít ovládat celý tím volantem. No to je jedno, tak nic. Takže opravdu vám děkuji, že jste sledovali toto video, můžete dát like, odběr. Pokud by se vám opravdu líbily ty videa, že budu takhle natáčet z flatoutu, tak mi můžete dát ten odběr, abyste věděli, kdy vám to přijde. Děkuju za 155 odběrů a dneska je 18.2.2013, takže tohle video by tam mělo být do 19. I hope. No spíš do 20. dneska budu něco večer nahrávat na Helše, nic, to neslyšeli. Dneska budu večer nahrávat prostě něco jiného. Takže asi tak a já doufám teda, že se vám toto video líbilo a já už vás nebudu zdržovat. Ahoj!